Já jsem idiot, no ty vole, já se jdu zabít. Proč? Ty se chci zabít. No tak to, až potom. No. Lukáši. Já jsem daleko předá. Co jsem řekl? Ne, prosím. Sakra, 84. Já se jdu zabít. Já se jdu Konečně! Ty, jak musel trvat milion let to jo hrát, konečně ty vole! Tady máte popři. Tady máte popři. Ne, já se to mohl mít po 10 000, kurva. No to je jedno. Pár pokusů starých, to se nepočítá.